Tak filmuju. Zdravíčko. Pojď. Kde je ta kajina? Míra točí, nemůže. Já mám už, nevím, čím bych si to chytil. To je dobrá hruška. Stačilo vám to být už? Stačilo vám to? Kde je kajina? Zámo. Chcete si ještě něco dát? Já taky. Já musím nepodívat. Ještě to mávej. Ještě to mávej. Let's go. Mám nějaký rozmazaný. Celý přeslyšte. Jeden. Jeden. To je ta houby platný, protože to mám hrozně přitažený. Jo, tu ten se tady bude furt slíkat mezi zábradlím. To ještě nešel.